Také v roce 2018 se vydal průvod vévody bavorského Štěpána II. Na hrad Karlštejn, aby se zde už tradičně setkal s králem českým a císařem římským Karlem IV. Vévoda cestou z Bavor na Karlštejn poctil svoji návštěvou hned několik měst a obcí. Jeho první zastávkou byl Králův dvůr, kde hned ráno navštívil s družinou svých nejvěrnějších kostel Nanebevzetí Panny Marie. Tady se poklonil památce Přemysla I. a vyzvedl zde vystavený fragment roucha svaté Ludmily z hrobky na Pražském hradě, který poté vezl císaři. Ich freue mich und bin sehr stolz, dass hier die Reliquien der heiligen Ludmilla zum Kaiser Karl auf die Burg Karlstein bringen möchten. Machen wir uns auf. Po slavnostním obřadu v Královdvorském kostele se přidal ke svému průvodu a odebral se na Královdvorský zámek, kde byl s jásotem vítán místními. Na zámku vévodu přivítal královdvorský rychtář Petr Vychodil a daroval mu dýku vyrobenou ve zdejší Karlově huti. Vévoda pak pronesl zdravici pro královdvorské a hned po ní následovaly ukázky bavorského umění bubenického, tanečního a šermířského.
Provázen slunečními paprsky počínajícího léta se vévodův průvod vydal na další cestu. Po obchodní stezce podél řeky Litavky dorazil vévodův průvod do královského města Berouna. Když dorazil průvod před radnici, nejprve musel velitel vévodovy gardy zjednat pořádek. Poslouchat se to nedá, když nás nechá všechny spráskat jako ty psi! Vévoda bavorský Štěpán, cestujíc z Bavor až na hrad Karlštejn za císařem Karlem, vyslovil přání, by se mohl zastavit zde, na tomto krásném místě, v královském městě Berun. Vaše milosti, vážení Berouňané, dovolte mi, abych jménem vás všech přivítal v našich hradbách významnou osobnost vévodu bavorského. Za přítomnosti berounského rychtáře Ivana Kůse, který vévodovi předal keramickou sošku skřítka Klepáčka, pak vévoda pozdravil také Berouňany, kteří se sešli, aby vévodu přivítali ve svém městě. Ich freue mich sehr über dieses berühmte Stück Beruner Ware, die ihre Stadt weit über ihre Grenzen hinaus berühmt gemacht hat. Také pro ně byla připravena ochutnávka bavorského umění. Potom se vévoda bavorský Štěpán se svým průvodem odebral navštívit místní pivovar Berounský medvěd a po občerstvení se vydali přenocovat do nedalekého Tetína. Ráno následujícího dne se všichni členové vévodova průvodu probudili do krásného svěžího rána. Tetínský rychtář Martin Hrdlička, který jest na vévodových cestách po Čechách jeho tlumočníkem, byl ve své obci dobrým hostitelem a tak mohl vévodův průvod po vydatném odpočinku vyrazit na další cestu. Nejprve prošli Tetínem a pak se kroky vévodových souputníků již pomalu stáčely k majestátnému toku Berounky. Po staré obchodní stezce dorazili po několika hodinách pochodu do Srbska. Všichni až na jednoho z vévodových šašků, který využil pohostinnosti kolem plujících loďařů. Když dorazili do Srbska, nejprve se po dlouhém pochodu seřadili a potom za jásotu místních obyvatel přešli po mostě Berounku a zastavili se na druhé straně řeky na prostranství, kde už byli očekáváni. Na počest vévodový návštěvy zde byla uspořádána soutěž o nejlepší guláš a bylo též možno poslechnout si dobovou muziku. Srbsko! Pak už herold oznámil proslovy rychtářky Srbska a vévody a i zde následovala nabídka bavorské kultury a folklóru. Srbští byli nadšeni a vévodu i s jeho průvodem bohatě pohostili. Když se čas naplnil, zavelel velitel vévodovy gardy k odchodu a celý průvod vyrazil na poslední úsek svého putování hustými lesy karlštejnskými na hrad za císařem. O několik hodin později už vévoda bavorský Štěpán se svým průvodem procházel ulicemi Karlštejna vítán dychtivými poutníky, kteří na příchod dlouho nedočkavě čekali. Vévoda ač znavem dlouhou cestou všechny srdečně zdravil. V té chvíli se už silnicí kolem Berounky od Prahy jako dlouhý had vinul na hrad též mířící průvod krále Karla IV. Ve stínu stromů u cesty si všichni ještě před výstupem na hrad odpočinuli
A tak zbyl čas i na tříbení bubenického stylu nejmenšího bubeníka Králova. Korunovační klenoty, které vezl Karel k uložení na Karlštejn, byly celou dobu bedlivě střeženy. Po krátkém oddechu se dal Karlův průvod opět do pohybu. K vidění byly zbrojnoši, ctění rytíři i vážené dámy a k tomu spousta praporců z přízněných měst a vesnic, které král Karel se svým průvodem cestou na Karlštejn navštívil. V těžkých vozech tažených těmi nejlepšími koňmi jeli král Karel s Eliškou a pražským arcibiskupem Arnoštem z Pardubic a dále slovutní rytíři a další pozvaní šlechtici. Těsně pod hradem se potom oba průvody konečně sešly a všichni si dopřáli zasloužené občerstvení, během kterého byla na některých už patrná únava. Na nádvoří Karlštejna nejprve vstoupil se svým průvodem vévoda bavorský Štěpán II. Byl vřele přivítán karlštejnským kastelánem. Dovolte mi přivítat vévodu bavorského Štěpána. Buď vítán! Ich bin aus Bayern gekommen, hier auf die schöne Burg zu kommen. Ich sehe sie sehr gut restauriert und ich begrüße Herrn Kastelán, dass ich eher sozusagen hier sein darf. Přicházím z Bavorska a přicházím na tento hrad a jsem mile překvapen, jak je krásně zrestaurován a je to jistě dobrá práce místního kastelána. A opět přišlo na řadu představení praporců z vévodova průvodu. Potom už se všichni přítomní konečně dočkali příchodu krále Karla IV. A jeho choti Elišky v doprovodu pražského arcibiskupa Arnošta z Pardubic. Po představení praporců z Karlova průvodu vévoda předal králi fragment roucha svaté Ludmily. Také na nádvoří Karlštejna bylo k vidění bavorské umění. Po zdravicích významných hostů se ujali slova Arnošt z Pardubic, Eliška a král Karel. Lidé dobří, říká se o mně, že zejména nyní k stáru mám radši samotu, klid a rozjímání. Ale vyznávám vám tu všem, že tomu tak není. Stejně jako před lety, vždy mě těší, když mohu doprovázet na cestách našeho císaře a krále a mého přítele Karla. Viva Karolus Imperator! Viva! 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 Pokud spolu cestujeme po zemích vzdálených, byť tedy třeba součásti svaté říše římské, tu všude jest mu prokazovaná úcta jako panovník. Povinná úcta. Ale vždy, když se navracíme zpátky do zemí koruny české, když přicházíme do Čech, na Moravu, do Slezska i do obojí Lužice, tu vidím co z jiného. Že jest mu prokazovaná láska taková, jaká přináleží skutečnému otci. Bůh žehnej všechny kroky
Karla, toho jména čtvrtého. A rovněž vy přijměte Boží požehnání. Žehnám vám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Lidé český, děkuji vám za milé přivítání a za vaše připravené kratochvíle. Cestou z Prahy sem na Karlštejn jsem se dojímala nad krásou naší země. Patří vám tedy velký dík, lidé český, i rychtáři za starost, kterou své v zemi věnujete. Bůh vám za to žehnej. Zdravím vás všechny a děkuji všem za vřelá přijetí a samozřejmě i tobě, pane Půlkraví, za přijetí na mém hradě. Pravím na mém, neboť Čechy patří Čechům, ale Karlštejn je můj, je mou prací i myšlenkou. Děkuji všem obcím, které se zúčastnili této cesty. Děkuji královskému městu Beroun, našemu Tetínu, našemu Srbsku. A děkuji samozřejmě i vzácným hostům, kteří vážili tak dalekou cestu až sem do srdce Evropy, aby pozdravili svého císaře a krále. Byl bych moc rád, aby všichni zde byli spokojeni také jako já jsem. Byl bych velice rád, aby každý, kdo vstoupí v tento krásný kraj, aby pocitoval jenom lásku, klid a spokojenost. A ať je veselo u stolu, pane Půlkraví, ať stejně jako můj hrad ocení vzácní hosté mé mělnické i karlštejnské víno. V závěru slavnostního ceremoniálu dostal karlštejnský kastelán jako výraz díků za věrné služby zdobenou dýku. No a pak už následoval nejdůležitější akt celého dění, a sice uložení korunovačních klenotů do kaple svatého kříže, kterého se podle tradice ujal král Karel, provázen svojí ženou Eliškou a pražským arcibiskupem Arnoštem z Pardubic. Po uložení korunovačních klenotů mohla ještě hrstka vyvolených obdivovat nádheru kaple, kde se krása snoubí se symbolikou, kterou velmi ctil král český a císař římský Karel IV.